Čau lidi, jsem zase zpět. Yes, jsem tady zase já. Každopádně, dneska se nebudeme bavit o žádné motivaci, nebude to bohužel motivační video, jak jste asi viděli z náhledu. Dneska se budeme bavit o tom, co je velmi, velmi důležitý. A to jsou tyhle fejkové reklamy. Ano, jsou úplně šidozní, vůbec jim nevěřte. Kokotina. Já už jsem na to několikrát upozorňoval YouTube, několikrát jsem se snažil blokovat, protože mi to furt vyskakuje, protože jsem hledal očividně moc věcí do investice, či co. Furt mi to ten YouTube cpe přímo před mojí držku. Je to úplně debilní, vůbec nechápu, co s tím dělat. Několikrát jsem je upozorňoval na to, že to vidět už nechci, několikrát jsem se to snažil nahlásit, že to je fake, blablabla. A jediné, co mi přišlo, je, že to nedokážou nějak vyhodnotit, že se jim to zdá v pohodě. Není. Už na to několikrát upozorňovali a říkal jsem si, jestli o tom vůbec budu mluvit nebo ne. Každopádně teď, myslím, nějak den zpátky nebo tak, vydal frajer video. Tady ho máte, tenhle borec je frajer. Rád ho sleduju, když tak běžte, dejte mu subscribe, prostě ho běžte sledovat. Je to bowler, má strašný přehled o tom, co se zrovna děje, takže ho rád sleduju. Takže shoutout tomuhle frajerovi. Každopádně, asi se podíváme na jeho videjko, trošku si ho okomentujeme. Protože tam dal přímo ty fakta, proč je to fake a mně se to nelíbí. Už jenom protože když to tak jako vidíš, tak si řekneš, what the fuck, to nemůže fungovat, takhle je to kokotina, nikdo ti nedá nikdy nic zadarmo. A hlavně když jim pošle všechny své informace o své kreditce, tvoji e-mailovou adresu, své číslo, prostě tak tě skemnou. Je to jasný skem, nikdo to ale nemusí jako v tom vidět, nikdo si řekne, ha, easy money, a pošle to tam. Už se to stalo a lidi na to naletěli. Takže jdem se podívat na toto video. YouTube ani přesto, že tu reklamu nahlásíte, s tím vůbec nic nedělá a díky tomuhle kroku riskuje miliardovou pokutu. My se na to dneska podíváme, protože E15 vydalo tady na to téma úplně skvělý článek, kde je hrozně moc informací a rád bych vám to prošel, co je tady na tom špatně, jak vlastně ty skemři využívají ty reklamy na tom Google a proč sakra Google vůbec nic nemaže, proč sakra Google vůbec s tím nedělá. Ano. Riskujou miliardovou pokutu. Doufám, že ji dostanou, protože tohle je šit. Oni povolej skemerům, aby si dali svoji reklamu, aby se dostali co nejvíce mezi prostě povědomí všem ostatním, dej jim prostor na své platformě, aby obrali lidi o peníze, aby zničili případně život, udělali smutný set, kde chápeš. Hruza prostě, nechápu, co se tady s tím YouTubem děje. A já jakožto content creator, který se tady snaží o něco dobrého, prostě pomoct lidem, kteří mají třeba deprese nebo jsou smutný, neví co dál, nějaká motivace prostě, kterou jim potřebují si prostě vzít, někde dostat, není se podívat, co je prostě si řekne, yes, měl bych se sebou něco udělat. Mě prostě odstřihnou od příjmu, řeknou mi, že se tady snažím nabádat k nějaký sexualitě, kterou teď samozřejmě nemůžu říct, budu to muset vycenzurovat, ale prostě těmhle lidem, kteří se snaží zničit lidský životy a parazitovat na nich, tak jim takhle prostě dají tenhle prostor. Doufám, že na to narazej pořádně, protože to prostě to je hrůza. Na to, co on upozorňuje, mám chuť něco říct, svůj názor, trošku se jako na to vyjádřit, zvlášť když to ovlivňuje i můj život. Já prostě si řeknu, kouknu se, dám si nějaký ten dopamin, chápeš, kouknu na ty reelsy, na ty shorty na YouTubeku a co tam uvidím? Takový nějaký reklamy, no to by se člověk prostě z toho mohl zbláznit. Očividně na vás mám špatný vliv a potom tady prostě jdeš na shorty a máš tam reklamu. Prostě nechápeš, tenhle svět jde do háje, nebo já nevím. Hrůza, no, každopádně jsem si tak tam potřeba pobrečet. Každopádně už dost brečení, jdem se podívat na to videjko. Google s tím zatím nic nedělá, protože nedostal žádnou pokutu. Přesně. Oni na to úplně kašlou, nějak to neřešej, protože zatím nikdo neohrožuje, nevypadá to, že by mohli přijít zatím hned teď o prachy. Prostě nepochopíš. Jo, oni to začnou řešit, až jim přijde nějaký, hele, tady sporušil tohle, zaplať nám 1 000 000 korun, kámo, nebo miliardu. V ten moment si myslím, že Google to začne řešit. Do té doby jim je to úplně jedno. Hned v tu chvíli to začnou řešit, protože půjde o peníze. A oni nebudou chtít mít problémy, oni sice prachy mají, možná to i zaplatí, nějaký miliony jim podle mě nebudou zase tak vadit. Ale do té doby to řešit nebudou, protože to nějak nezasahuje nějak do jejich práce, nějak je to neohrožuje.
akorát jim to dělá větší výdělek. No, dokonce tady máme i příspěvek nebo zpravodajství od Policie České republiky, kdy dokonce někdo tady do té reklamy investice akcí od ČEZu, který byly fejkový, dal peníze. Jak jsem říkal, ano, stalo se to. Tady máte dokonce jako od Policie ČR. Máme tady, že paní učinila a pak se přihlásila do svého internetového bankovnictví, jelikož chtěla investovat do akcí okolo 200 tisíc korun. Tak tuto transakci spolu s ještě několika dalšími potvrdila. Pak ale zjistila, že si někdo na její jméno zřídil kreditní kartu, z níž odčerpal 90 tisíc korun a měl sjednat dva úvěry ve výši okolo 500 tisíc korun. A tohle se přesně může stát, pokud naletíte na tu reklamu, která je na YouTube. Jak říkám, někdo na to prostě klikne, řekne si, hele, easy money, prostě to tam nejebu, protože budu mít prostě pasivní příjem, že jo? A hruza, no, prostě tě skemnou, nebudeš mít nic, ještě si na tebe vezmou nějakou půjčku, bůh ví co, a prostě tě zničí ti život tyhle ty lidi a Google ti to prostě jen tak tam přicune před obličej jako ne, ne, to je v pohodě, ná, vem si. Fakt, ach jo. Ta reklama vypadá asi nějak takhle, tohle jsem vám cca předtím ukazoval a pokud tuhle reklamu nahlásíte, tak akorát dostanete zpátky zprávu s tím. Jak jsem říkal, jakmile to nahlásíte, tak dostanete jediný, co dostanete, tak je prostě takovýhle oznámení, že jo, rádi, že jste nás informovali, že my jsme to tady jako prověřili a zjistili jsme, že reklama není nějak špatná, že ji neodstraníme, protože neporušuje zásady společnosti Google. Oni prostě ani netuší, že to je třeba ze Srbska, nebo odkud nás tady se snaží skemnout, je tam z nějakého důvodu, prostě aby jsme my tomu věřili. Fotka našeho prezidenta prostě se tam jako jedná o to, že někomu kradou identitu a snaží se na to nalákat prachy, protože aby tomu věřili, to je prostě hrůza. Že Google vám napíše, rozhodli jsme se, že tuto reklamu neodstraníme. Zjistili jsme, že reklama neporušuje zásady společnosti Google. Super, takže jejich zásady nemají v sobě to, že nesmí skemovat lidi ty reklamy, které zakazují určitý obsah a postupy, jež jsou podle nás škodlivé pro uživatele a online ekosystém celkově. Hele, jestli skemoví reklamy, které ti vemou peníze z účtu a potom si na tebe vemou ještě několik úvěrů a tak dál, nejsou škodlivé pro uživatele a online ekosystém, tak asi nevím už, co je škodlivý pro tyhle ty věci. Jo, fakt jako tomu vůbec, kámo, vůbec tomu nerozumím. Já si už taky nevím, co je škodlivý. Tohle to prostě ničí nikomu život, může to zničit prostě třeba celou rodinu, když se kouknete na částky, které vám můžou prostě nasčítat a sebrat, případně vám ještě dát nějaký dluh na vaše jméno, na vaši osobu, tak vám to může zničit celý život. A než se z toho dostanete, může to být třeba 5 let, než se to třeba fakt vyřeší a budete reálně moci žít dál, bez toho, aniž byste museli platit tyhle ty dluhy a dále. Prostě tohle není v pohodě a Google by to měl začít řešit. Každopádně nebudu tady rozebírat celý to video, pokud se na to chcete podívat a více o tom zjistit, takže v popisku videa budete mít odkaz na tohohle frajera, můžete se na něj kouknout, co video je fakt skvělý, zajímavý, výborný. Hlavně teď dávejte na sebe bacha, nevěřte žádným pasivním příjmům na to, že jim pošlete peníze a oni vám vygenerujou miliardy a už nikdy nebudete muset pracovat. Je to scam, je to prostě fake, tomu nevěřte. Vemte jediný pravidlo, nikdo vám nikdo nic nedá zadarmo, zvlášť na internetu. Pokusí se vás o všechno obrat, do poslední pídě prostě, a ve chvíli, kdy jim dáte své informace, své citlivé informace, ve kterými se jen tak nedostali, tak máte problém a je to hrozný. Takže doufám, že budete opatrný, na tyhle ty věci nenaletíte, a já jsem vás chtěl na tohle stejnou upozornit, příště bude už video klasický, tohle to mě jenom prostě štvalo, ještě zvlášť, když to ovlivnilo i mě, kdy mě prostě samostatně, mě jakožto tvůrce, prostě osočili z toho, že tady mám špatný vliv na této platformě, že se snažím nějak nabádat ke špatnostem, tak tady prostě tohle to ke mně potom vyskakuje furt a ještě k tomu vydáte na frája video. Prostě potřeboval jsem se k tomu vyjádřit, pobrečet si, každopádně mějte se a do příště, čau.